Vítejte v Záběhlicích. Nacházíme se v místě, odkud se za minutu dostanete autem na jižní spojku. Za pár minut chůzí se dostanete na vlakové nádraží Zahradní město a autobus vás za pár minut dopraví na metro Skalka. Rád bych vám tu představil pěkný byt 4+1 ve 12. patře panelového domu, který nabízí nádherné výhledy na celou Prahu. Byt je v původním stavu a dává tak prostor vašim vlastním představám. Jeho příslušenstvím je balkón a sklep v suterénu domu. Pokud vás tato nabídka zaujala, pak na nic nečekejte a zavolejte mi. Mé jméno je Martin Březina a těším se na viděnou na prohlídce.